Co může být příčinou, že člověku nevychází vztahy? Je normální, když se muž ženy ve vztahu zalekne? A co když se člověk bojí vyjádřit své emoce ve vztahu? Může to být zakořeněné v dětství? Jak zařídit, aby ve vztahu byla převážně pozitivní energie? Tak to jsou otázky, které jsem dostala od jednoho muže a těm bude patřit i dnešní odpověď. Co může být příčinou, že člověku nevychází vztahy? Těch příčin může být samozřejmě celá řada, ale já budu vycházet i z následujících otázek, že se muž ženy ve vztahu zalekne, bojí se vyjádřit své emoce ve vztahu, zda to může souviset s dětstvím a hlavně, jak to udělat, aby ve vztahu byla převážně pozitivní energie. Tak za mě, to, že se bojíme emocí, jednoznačně souvisí s naším dětstvím. A tam bych řekla, že je většina těch příčin, ať už je to tím, že se bojíme vyjádřit svoje emoce, protože nám třeba rodiče říkali, tohle nedělej, tohle nevyjadřuj, tohle se nehodí, nebreč, nevstekej se. Určitě jste mnozí z vás takové věty sami slyšeli. Neřvi, nevstekej se, nemáš důvod. Jo, jako kdybyste neměli právo na to, co cítíte, a z toho samozřejmě může vzniknout návyk, kdy svoje emoce potlačujeme i mnohem později. A často spolu s tím, jak potlačujeme svoje vlastní emoce, tak máme i nižší toleranci na emoce ostatních. Protože ostatní lidé, když jsou uvolnění v tom, co prožívají a jak vyjadřují, tak nám to také může nějakým způsobem drnkat na ty strunky. A teď mluvíme o takových těch emocích typu něco mě frustruje nebo něco mě bolí, protože kolem vzteku, frustrace a smutku míváme nejvíc rezistence. A když nedokážeme přijmout tolik svoje vlastní emoce a bojíme se je vyjádřit, tak je dost pravděpodobné, že se nám nebudou líbit ani u partnera, u dětí, respektive budeme z toho takový nesví. A co jsou důsledky? Důsledky můžou být jednak, že opravdu se bojíme ve vztahu vůbec být, takže ze vztahu pak unikáme, když to začne být občas takové třeba právě složitější, jsou tam třecí plochy, jsou tam konflikty, při kterých se ty emoce dávají do pohybu, tak se může stát, že nevíme kudy kam a raději jdeme pryč ze vztahu. A nebo v tom vztahu zůstaneme, ale zamrzneme, což vytváří takový odstup. A takže my sice spolu jsme, ale ten vztah je nemastný, neslaný, jako kdyby tam byla nějaká bariéra. A jak docílit toho, aby ten vztah byl převážně harmonický? Já ještě doplním, že když tlumíme emoce ve vztahu svoje nebo partnerovi či partnerčiny, tak ruku v ruce s tím přichází i útlum sexuality, protože emoce a sexualita jdou ruku v ruce. Emoce potřebují proudit proto, aby ve vztahu mohla být intimita. Intimita duše i intimita těla. A také, aby ve vztahu mohla být energie, protože emoce opravdu souvisí s blízkostí a když schováváme to, jak se cítíme, anebo nechceme vidět, jak se cítí druhý, tak tu blízkost mít nemůžeme. A současně emoce mají velký náboj, energie. Je v nich spousta energie, je v nich velká síla. A my, když si zakážeme emoce vyjadřovat, tak jim zablokujeme i svou energii. Zablokujeme svou životní sílu. A ono to pak může vést právě k tomu, že i sexualita nám vychladne, nebo je taková nemastná, neslaná, anebo se nekoná vůbec. No a na tu otázku, jestli je možné vést, nebo jak vést ten víceméně, aspoň z většiny harmonický vztah, tak tam bych měla dvě odpovědi. A sice jedna věc je přijmout, že do vztahu a do života vůbec patří právě i to, že občas zahřmí, občas je bouřka, občas je dokonce vánice, vichřice. Opravdu si to můžete představit jako to počasí. A jinde zase svítí slunce, je nádhera a tak dále. A s počasím, co? No, tak tam to bereme. Aha, tak sněží, tak je bouřka.
A podobně bychom mohli přistupovat i k emocím, jak k těm našim, tak k emocím, kteří mají lidé kolem nás, protože i emoce jsou něčím, co se vždy objeví a zase zmizí. Tak to je. A současně, když chceme, aby ve vztahu panovalo víc harmonie, tak já bych řekla za prvé otevřít se všemu, co prožívám u sebe uvnitř, i co prožívá partner či partnerka, nesnažit se to mít jenom hezký za každou cenu, protože když je tam ten strach, aby to náhodou nebylo konfliktní, tak máme na konflikty zaděláno, protože je to běh na krátkou trať. A současně, ale ta harmonie ve vztahu souvisí i s naším naladěním na určitou lehkost a harmonii, ne ve smyslu potlačování, ale v tom smyslu, že si vybíráme. A i tohle hodně souvisí s naším dětstvím, protože když jsme například vyrostli v prostředí, kde bylo hodně dramatu a hodně konfliktu, tak to považujeme nějakým způsobem za svůj domov a za to, že aha, takhle vypadá láska, jo, podvědomě. A pak můžeme mít podvědomě tendenci vybírat si partnery, se kterými to drama opět budeme zažívat. I když to vlastně nechceme, ale známe to. Tak dobře to známe, že máme tendenci do toho znovu a znovu vstupovat. A tady je to potom v tom dospělém životě o takovém vědomém rozpoznávání a vědomé volbě, že z toho chceme vystoupit. Že chceme vystoupit z toho zbytečného dramatu, že nechceme svoji pozornost zaměřovat na to, co nás stahuje dolů, že nechceme se točit v kruhu negativních myšlenek, kritiky, sebekritiky, ale že si volíme lehkost, uvolnění, radost, hravost. A to vyžaduje často trénink, protože pokud je náš celoživotní návyk být například v úzkosti, strachovat se nebo vztekat se nebo obviňovat, tak je to jako když chodíme do posilovny a potřebujeme najednou vytvořit nějaké nové svaly, jo? Právě třeba ty svaly radosti, pohody, harmonie. No a jsou to tyhle dvě roviny spolu. Jak to, že se učíme otevřenosti vůči všem pocitům, které máme, i těm takzvaně negativním, a snažíme se z nich nedělat velkou vědu, rozhodně nechceme potlačovat, ale ani je nechceme zveličovat. A současně se učíme ladit na harmonii a hravost. Opravdu tyhle tendence jsou velmi provázané s naším dětstvím a my se tomu věnujeme například v kurzu přepis limbického otisku, který je hodně zaměřený na to, abychom takzvaně přepsali určité vzorce a tendence, které jsme načerpávali v těch fázích raného dětství a dospívání. No a potom je to o té práci ve vztahu, kdy se učíme i skrze partnera nebo partnerku víc o sobě, kdy se učíme se s věcmi konfrontovat a nestrkat hlavu do písku. A současně, v neposlední řadě, kdy zkrátka rozpoznáme a přijmeme, že konflikt k našemu životu i vztahu patří. A vzdáme se té představy, že náš vztah bude jenom samý úsměv a samá láska a cukrové obláčky, protože to není v souladu s životem. To je jako kdybychom chtěli, aby pořád jenom svítilo slunce. Ale i když cestujeme do krajin, kde toho slunce svítí hodně, tak tam zase často mívají ne zimu ve formě sněhu, ale například deštnou sezónu. Zkrátka počasí i naše emoce mají proměnlivou povahu a my si o to víc užíváme slunce, když předtím zabouřilo a naopak. Jo? A právě o přijmutí té pestrosti toho života, to je také. Vztah vyžaduje hodně učení se o sobě a učení se o sobě navzájem a učení se tomu, jak druhého přijmout, učení se tomu, jak ten partner jinak funguje než my sami a jak už jsem říkala, je to i o ochotě, i odvaze otevírat se do situací, které nám třeba nejsou pohodlné, ale my chceme jít skrz proto, abychom nejenom znovu obnovili lásku a harmonii, ale abychom prohloubili tu lásku. A to s námi krize dělají. Když k ním přistoupíme tím správným způsobem, tak každý odstup, každé neporozumění, které překonáme, kdy se znovu natočíme jeden k druhému a jdeme společně hledat tu společnou cestu, tak to naši lásku posiluje. A tím chci říct, nebojte se nepohodlí,
A samozřejmě vám nechci říct, abyste setrvávali ve vztahu, kdy vám druhý partner například dlouhodobě ubližuje, zraňuje vás nějakým způsobem a podobně. Ale pokud mezi sebou máte takové běžné potyčky nebo hádky, tak musím říct, že velmi často, i když si myslíte, že není cesty kudy kam, tak stačí vzít to ten správný konec. A já to říkám z pozice člověka, který byl svědkem mnoha partnerství a manželství, kde to vypadalo na rozchod, na rozvod, a přitom se jednalo o takovou sérii nedorozumění, navzájem vytvořených hradeb mezi sebou, a to lze všechno znovu rozpustit a najít k sobě cestu. Kdybyste chtěli vědět jak, tak na mém webu denisapalečková.cz najdete takové první kroky, 3 klíče pro naplněný vztah, videoseriál, který si můžete zdarma stáhnout a nechat se inspirovat. A pokud víte, že chcete jít rovnou víc do hloubky a nejenom pootevřít bránu, tak vás ze srdce zvu na některý z našich programů pro páry. Může to být živý kurz, retreat pro páry, nebo online program Tajemství šťastného vztahu, anebo i nový kurz Láska a polarita. Mějte se krásně, předem děkuji za sdílení a budu se těšit opět na viděnou.